Tak dobrý den, já si ještě jednou přivítat, poděkovat, že jste přišli. Takový teplý den, je tam hezky. Jsem rád, že jste věnovali čas i něčemu se naučit. Případně nějakou novou informaci pochytit a udělat si svůj názor. Film jste viděli, myslím si, že tam je to velice pěkně vysvětlený. Já se zaměřím jenom na pár bodů, malinko je zopakuju, možná rozšířím, vezmu to trošku rychleji, než jsme mysleli, abyste se zase úplně nenudili. Vím, že to je porce informací plánovaná. Konference na 6 hodin, určitě nebudeme tak dlouho, budeme si pak spíš povídat, abyste mohli taky trošku nějakou interakci s náma mít. Takže moje jméno je Jakub Šen, jsem bod kontaktu pro Českou republiku a rád vám tady povím něco málo navíc o zdrojové ekonomice a vědecké metodě. V té prezentaci se malinko jenom dotknu toho monetárního systému, vytáhnu malinko víc bodů té ekonomiky zdrojů, o čem to vlastně je. Pak si ukážeme dostupné technologie, na základě kterých si myslíme, že to bude fungovat po té technické stránce, na čem můžeme stavět jako lidstvo, co jsou naše startovní liny. Potom něco málo v té vědecké metodě, to bude vlastně to řízení potom inteligentní těch zdrojů, tak aby jsme nemuseli čekat na to, jak se domluvíme, ale ta věda je daná stejně a nastavená stejně jako lidský tělo. Když se říznete, tak mozek to vyřeší hned, tam všechno pracuje tak, jak má, naučenýma systémama, tak aby to bylo vyřešené co nejrychleji, to je to, co my potřebujeme použít i pro řízení inteligentní správy těch zdrojů. A nakonec se podíváme ještě na moderní město toho pana Freska a na kompaktní jednotku, kterou chystáme v České republice, aby jsme malinko těm lidem ukázali, že takhle chceme i žít a že to dává smysl starat se o to, co máte kolem sebe, spolupracovat s těma lidma a mít ty svoje zdroje, pěstovat si potraviny a být svobodný už dnes. Takže k tomu monetárnímu systému asi bude úplně zbytečný, abych tady jmenoval všechny ty body, co jsem si tady připravil. Asi všichni cítíme, že to není úplně ono, ten monetární systém, že tam je spousta věcí, které nefungují. Je problém v tom, že je nastavený tak, aby byl nedostatek těch surovin, zboží a je tam soutěživost mezi lidma, ty si to navzájem berou, závidí si a plynou z toho veškerý ty sociální neduhy, které tady máme. Tu situaci vidíme všichni vidíme, co se dneska děje a politici se jenom o tom baví, hádají se, myslí si, že něco vyřeší, ten má názor takovej, ten má zase onakej a nikam jsme se neposunuli, to asi nemá cenu tady dál rozebírat. Je důležité si uvědomit tohoto systému, že je velice křehkej. Vlastní většinu těch financí, vlastní 1% populace na planetě, to jsou ty lidi, kteří nám říkají, jak tady máme žít, co máme dělat, budeme chodit do práce, tohle si budeme kupovat a takový ty řeči, které se na nás valí odevšad. Komerce, kupujte, nestarejte se o to, kam to potom házíme. A ta cesta té planety, jestli vydržíme v téhle cestě dál, tak vám garantuju, že jsme skončili jako lidstvo. Když ne tahle generace, tak ta příští. Tam ta věda je jasná, fyzika, ta se nedá prostě nějakým způsobem ošulit, ta funguje a na ní dojedeme, pokud si neuvědomíme, že to vlastně jde i nějakým jiným způsobem. Tady jenom pro ilustraci, nevím, jestli to bude dobře vidět kontrastuálně, je tady ostrov plný zlata s kostlivcem a penězma a na druhé straně je rybář, který loví na ostrově plným trávy, ovoce a vody. Takže kdybyste si měli vybrat, na kterém ostrově chcete ztroskotat, tak je jasný, že peněz se člověk asi nenají a je třeba si uvědomit, že ty peníze jsme si vymysleli tady my a jsou to absolutně vymyšlené scestné věci, které nekorespondují vůbec s reálným světem, ve kterým žijeme a který je okolo nás. Takže proto pan Fresco vymyslel ekonomiku zdrojů. Jedná se vlastně o ekonomiku, která plně koresponduje s těma zdrojema, které tady máme. My víme, veškerý státy vědí, jaký zdroje a kolik jich mají dneska, aby to mohli prodávat. V našem systému je to proto, aby jsme si to jenom řekli a sdíleli jsme je navzájem. Máme v plánu vytvořit dostatek. Jak to mluvil pan Fresco, když vytvoříte dostatek, tak ho můžete udržovat velice snadno a za spotřeby daleko méně zdrojů, který používáme dneska na to, aby jsme vydělávali ty peníze. To si nedovedete představit, kolik šrotů takhle generujeme co 2 roky. Asi všichni víte, že za 2 roky, 3 maximálně dneska, když si zaplatíte pojištění, tak už to inženýři udělali tak, že vám prodají ještě rok a pak se vám to až vyhodí do koše, aby byl slušnej. Tak takhle to dneska funguje. My říkáme, ne, pojďme udělat výrobky takový, který vydržej. Když budeme mít něco lepšího, tak jenom vydáme to srdce toho přístroje, ten procesor, zrychlíme ho a jedeme dál. Nulová produkce odpadů, ten odpad, který bude, tak zase zpracujeme. Z podstaty tohoto systému
vlastně vymizejí veškerý ty sociální neduhy, které tady mezi náma jsou, už o tom mluvila i Roxanne. Prostě nastavme to prostředí pro ty lidi tak, aby se nemuseli chovat tak, jak se chovají, protože reagují jenom na to prostředí. Jak bylo už taky řečeno, řešení problému a rozhodování v tomhle systému přebírá věda a vědecká metoda. Ta je jasně nastavená, jasně popsaná, má jednotlivý kroky a funguje to. Když postavíte letadlo na základě vědy, tak bude lítat. Když postavíte auto na základě vědy, tak bude jezdit. Když budete chtít uzdravit člověka na základě vědy, tak ho s největší pravděpodobností uzdravíte. Pokud si nebudete brát peníze do kapsy a nebude vám záležet na to. Ale to už jsem se zase trošičku vtáhnul do toho systému, co tady máme, tam už bych se nerad vracel. A důležitá věc na závěr je, musíme si říct, že nerostní bohatství je nás všech tady na planetě. Jsme jedni lidi na jedné planetě, jsme lidská rasa, jedna rodina a musíme si pomáhat. Láska, spolupráce, to je podle nás ta cesta, aby jsme přežili jako budoucí generace, protože hodně z nás to bude dělat i pro děti. Já ještě osobně děti nemám, chci je mít velice rád, proto dělám to, co dělám společně s klukama. Tady věřím tomu, že prostě chceme vidět tu budoucnost tam, kde vidíme tady třeba. Je to opravdu tak velice jednoduchý, že stačí si jenom přehodit ten vypínač, co máte v hlavě, říct si ano, jde to, co pro to můžu udělat dál. Proto jsme tady, zveme každýho, kdo s námi bude chtít spolupracovat, budeme velice rádi za každou hlavu. Tady ještě potom jenom taky malinký vysvětlení, zase nevím, jestli to bude úplně vidět kontrastuálně až dozadu, ale tady takový zhrubý nákres toho, jak by ta ekonomika zdrojů mohla fungovat, jakým způsobem. Jo. Máte tady teda nějaký kybernetický jádro, kde máte super počítače, který zpracovávají veškeré informace ze všech čidel, co máme kde rozmístěný. Máme samozřejmě recyklační centra, kam nám chodí ten odpad. Když budeme dělat první města, tak samozřejmě vybereme ten odpad všude, co máme, ten zrecyklujeme a z toho začneme stavět ty první města. Co nám bude chybět, tak začneme teprve těžit. Máme na to roboty samozřejmě automatický, které jsou nastavený, můžou dělat 365 dní, 24 hodin denně, nemají vůbec žádný problém. Máte to na obnovitelných zdrojů, kterých máme nepočítaně, už jenom kdybychom to měli brát ze slunce, tak slunce nám poskytne úplně nadbytek veškeré energie, takže máme stroje, máme obnovitelné zdroje, máme možnost i si hrábnout do té země, kdybychom opravdu neměli už kde, tak můžeme si to vykopat, dáme si požadavek a roboti nám to přivezou. Dneska to není vůbec žádný problém. Funguje to v mnoha firmách takhle, jde jenom o to, aby jsme nějakým způsobem to uchopili za pačesy a udělali to globálně. Něco málo k těm dostupným technologiím, já to prolítnu velice rychle, nebudu zase číst jenom tyhle ty věci, jenom abyste věděli, proč si myslíme, že to bude fungovat, tak v dnešní době máme super počítače, který mají obrovský výpočetní výkon, to si nedovedete představit, kolik oni zvládnou operací za sekundu, tady jsem si to napsal, vůbec si to nepamatuju, je to 93 milionů miliard operací za sekundu, jo. Tohle zvládne ten počítač z procesu a to je jeden super počítač. To se prostě nedá vůbec srovnat ani s těma našima notebookama, co tady máme. Prostě je to paráda, tohle jsou zrovna počítače a servery, které když spojíte dohromady, tak jste schopný v reálném čase z veškerých čidel vědět všude, co se o té planetě děje a na základě softwaru, který pro to napíšete, víte, co kam máte poslat, jakýmu robotovi, jaký pokyn a tohle všechno se dá udělat úplně bez problémů. Už to dneska funguje, akorát to zase využijeme ku prospěchu celé lidské rasy. Máme tady globální informační síť, ta je zase samozřejmě ve spolupráci s těma superpočítačema, ta na nich běží na družicích, proto se dneska z mobilu můžeme dovolat babičce, která vyletěla někam do Ameriky, třeba na Floridu, a dám si s ní takhle pokres, ahoj babi, vidíš mě v té kameře. Tohle dneska máme každý z nás k dispozici, takže není zase problém, aby jsme si řekli z jednoho konce na druhé planety, hele, přivezte nám sem fůru uhlí, je vlastně, my ho nepotřebujeme, tak si ho nechte, my tady máme slunce. Jo, takže to máme ty super počítače a informační síť, já se s dovolím napiju. Dále tady máme řídící systémy, tak ty to všechno řídí už z toho názvu prostě. Zase to běží všechno automaticky a člověk se o to nemusí starat, jenomže na to občas koukne do nějakého logu, jestli tam nejsou nějaké úplně kritické chyby a jede se dál. Já sám jsem dělal tepelné elektrárny, dělal jsem systémovýho inženýra, programoval jsem právě takovýhle velíny pro operátora, kdy on přišel, kliknul si na počítači na jednu proceduru a ta procedura nastartovala jednu celou tepelnou elektrárnu, on si jenom zadal, kolik chce mít výkon, až se nafázuje. Takže a to byla. To je úplně zlomek toho, co lidstvo dokáže, to už je dneska
relativně triviální věc, už jsou daleko jiný technologie, třeba fúzní generátory, který teď dneska, na kterých makáme, jako samozřejmě lidstvo. Máme tady automatický výrobní linky, tam se zase dostáváme k tomu, proč můžeme vytvořit ten dostatek velice rychle, je to díky automatickým linkám. Tohle je zrovna záběr od Tesly, kde vyrábějí automobily, tam přivezete surový materiál ke vstupu té továrny, tam si to převezmou roboti a na konci vám vyjíždí Tesla. Hotová, člověk na to nesáhnul, kromě těch inženýrů, kteří tam instalovali ty stroje na začátku, napsali ten software a pak šli domů, to jenom udržují. A tohle z toho se právě děje v tom celém dneskym systému. My neskutečným způsobem automatizujeme, ty lidi nemají práci. Dneska už v Evropské unii vědí, že 2030 nebude 50% prací, které se dneska dělají, protože to budou dělat roboti. Proto oni vymýšlejí už ten svůj, já si nemůžu tomu přijít vůbec na slovo, ani na ten název, ten jejich příjem. Nepodmíněný nebo něco takového. Takže oni už vědí, že tohle budou muset řešit, tak proč to nepřeskočit a proč neudělat rovnou ekonomiku zdrojů, na co si budeme tady hrát, pořád si vyměňovat papírky, posílat si to dneska ve finále už jenom přes ty superpočítače a informační síť. Tam se to všechno děje. To je všechno jenom tahle ta výměna mezi těma dvěma serverama, těma dvěma zařízeníma a tam si kdokoliv může cokoliv napsat. Když někdo rozumí hodně dobře tomu IT režimu, tak se vám nabourá kamkoliv. Dneska jsou spekulace o tom, že Rusové nabourali Američanům volby. Viděl jsem zpověď CIA agenta, který říkal u soudu, a samozřejmě to nebylo zveřejněné, on říkal, že se podílel na tom, vyvíjel takový software, který se nabourá do toho softwaru, kde se volí, něco tam změní, odpojí se a nikdo nepřijde na to, že tam byl. Tak tohle on dělal, tohle přiznal u soudu amerického a nikde to zase nikdy nezaznělo, protože samozřejmě to je konečná pro tomhle systém. Ty lidi to tak nějak vidí a jde o to jenom si uvědomit, že prostě je tady řešení. Já jsem ho našel, doufám, že vy taky třeba si říkáte, že by to mohlo být ono. Mám tam prostě srdce, věřím tomu jako inženýr. Já jsem strašně dlouho hledal něco, co to vyřeší. Dělal jsem tady Guys Movement a tam krásně popsal, jak to nefunguje. A já jsem říkal, co dá. Pak se spojili s panem Freskem a já jsem řekl, ano, technicky to je ono, prostě takhle to bude fungovat. Jenom abych to se trošku zaodbočil, omlouvám se, ale dostupné je 3D tisk. Dneska se tisknou 3D tiskem baráky, pětipetrový. Máte za den vytištěný barák, žádný problém. Samozřejmě doprava, magneticky levitované vlaky, už i pan Fresco o tom mluvil. Dneska jezdí v Japonsku a v Německu. Tyhle vlaky jsou schopné jezdit až 1500 km za hodinu, zase z obnovitelných zdrojů. Postavíte to přes oceán, jste v New Yorku za hodinu půl. Čistá energie, nemusíte lítat, nemusíte pálit benzín, nemusíte řešit bezpečnost ze vzduchu, prostě tam dojedete vlakem. A samozřejmě automaticky řízené automobily, Tesla, Google Auto, myslím, že to je od Mercedesu, Benzu, tak ty už dneska ujeli 1,5 milionu kilometrů bez nehody, to neujede skoro žádný člověk, to vám garantuju. Nakonec nabouralo to se do něj, zrovna přiřítil nějaký fakt blázen, který tam jel úplně nepředpokládaně. Nanotechnologie, zase výborný. Češi jsme vynikající v nanotechnologiích, máme tady pana profesora, který vyvinul Hetřidu, je to nová baterie budoucnosti, tak, aby jsme vydrželi přes tu zimu, protože dneska, proč se nejedou ještě obnovitelné zdroje, je, že nemáte baterky přes tu zimu. To se jakoby říká těm lidem, dneska už je máme oficiálně venku, i pro zbytek populace. Zajímalo by mě, co měli třeba vojáci, když jedou někam do Afghánistánu, tak asi si sebou předpokládám vezou i svoji energie, protože tam, já jsem stavil uhelnou elektránu a stavili jsme ji tam 5 let, prostě jo. Podle mě mají něco lepšího, ale to jsou jenom dohody, tohle je realita, která je venku komerčně. Takže jako Češi jsme opravdu vynikající všichni na materiále. A vy si z toho materiálu můžete udělat úplně cokoliv, říct mu jakýkoliv vlastnosti, postavíte si tam tu mřížku tak, jak chcete, aby se to chovalo, a tak se to chová. Jsou ověřený například pokusama letadla, který mění tvar křídel v závislosti na rychlosti, dostane elektrický impuls, mřížka se přeskládá, křídla se upraví do lepšího aerodynamického profilu a to letadlo letí líp a více ovládá prostě. Tohle je ta budoucnost. Někdo si možná myslí, že to je sci-fi, ale to je realita všedního života. Akorát nám to nelítá tady nad hlavou, nemáme to přímo před nosem, ale někde na světě, na planetě to je, používá se to úplně běžně. Když přijdete do Japonska, tak tam vás uvede robotek, který vypadá jak člověk, vy mu řeknete, kam chcete jít, vy mu řeknete, tamhle za panem manažerem mám tady jednání a on vás tam odvede prostě. Přitom se na vás třikrát usměje. To je Japonsko prostě. Můj kamarád tam jezdí, obchodák. Co 3 měsíce, proto to vím, já tam nebyl moc rád, bych se tam podíval.
Japonci jsou hodně daleko. A dělají to proto, protože milují svoji zem a chtějí něco víc. Proto oni jsou tak technicky daleko, oni už nehrajou ani na ty peníze, oni to opravdu dělají, protože věří, že to prospěje těm ostatním. A to je podle mě to, co bychom si měli všichni uvědomit. Sami to nezvládneme. Musíme spolupracovat a najdeme cestu. Tady výborný člověk, já vím, že to asi není vidět, je tady pán, má oblekový kalhoty a od kolen nemá nohy. Respektive má je bionický, má je napojený na svoje receptory a chodí. Jako mladý přišel o nohy, řekl si, chci nohy, tak si je udělám. Já se ptám, proč tohle z toho nemají všichni lidi, kteří přijdou o nohu, kteří nemají ruku, proč to nedáme všem. Protože to stojí moc peněz, když je to pár drátků, když je to silikonem prostě nebo nějakým vlastním 3D tiskem vytisknutý ten skeleton, nějaká hydraulika do toho trošku, pár stříbra na kontakty a chytrý člověk, který to umí naprogramovat a převíst ten elektrický impuls na ten neuroimpuls do toho mozku a to my všechno víme, my můžeme dělat skeny mozku, víme, co se tam děje, ještě jsme ho nepoznali hodně moc a proto ten prostor je tam obrovský toho poznání. To není tak, že bude ekonomika zdrojů a všechno se zastaví a my budeme všichni všichni na zahrádce pít pivko a jako přece to nikdo nevydrží, já tomu nevěřím, teda já nevěřím sedět na zadku týden prostě. Možná je to vidět z toho, jak rychle mluvím, jo. Já mluvím tak rychle, aby to trošku odsejpalo, protože tam toho ještě mám hodně. Ale já to trošku zkrátím. Tady jenom zase hydroponní systémy, je to prostě potrava pěstovaná v obrovských skleníkách, v obrovských halách, čistě, bez chemie, bez ničeho, protože kontrolujete to prostředí a rostlině dáte přesně to, co potřebujete, protože jste už na základě další vědy poznali to, jak probíhá fotosyntéza a jak rostlina staví ty živiny do těch listů. A to my všechno víme, jenom to prostě použijeme tak, aby to dávalo smysl. A velice důležitá věc, obnovitelné zdroje. Těch obnovitelných zdrojů je neskutečný množství. Máme tady solární pole, větrné elektrárny, geotermální energii, máme tady vlny, příliv. Je to opravdu strašně moc té energie, jenom si říká o to, aby jsme ji užili a nemusíme pálit už žádný mrtvý rostliny ani zvířata. Jinak tady například současná spotřeba planety je cca 0,55 zeta, jedno jaké je to číslo, ale chtěl bych to rád porovnat například s tím číslem tady, kdy geotermální energie současnýma technologiema, které jsme schopni dostat z té země, je tam 2000 zeta džavu, jo, takže to je na nějakých 3000 let prostě energie jenom z té země. Takže máme jich tam nesčetně. Vědecká metoda, jenom k tomu malinko bych chtěl říct, že ta vědecká metoda je opravdu velice dobře popsána. Má jednotlivé kroky, předpokládá to, že uděláte nějakou hypotézu, podíváte se na to, jak to můžete otestovat, když to otestujete vy a vyjdou na nějaké výsledky, tak to potom dáte otestovat ostatním lidem, ostatním vědcům, kteří si to samozřejmě zkusí rozstupovat, protože oni chtějí být ty, kteří na to přijdou. A když se jim to nepovede, tak to znamená, že tohle řešení funguje prostě. Jo. Takže u té vědy je výborný, že tenhle přístup udržuje ten neustálý kontakt s tou realitou na té planetě, protože věda se opravdu zabývá jenom tím fyzickým, tím reálným světem, který je kolem nás. A zabývá se úplně vším. Ale popsanýma metodama jasnýma, kde to není o tom, že někdo má názor, ale on ten názor musí podložit nějakýma datama, nějakýma testama a pak teprve se může říct ano. To nemůžeme popřít, to je teď obecně známá pravda a na tím můžeme stavět. Na základě takovýchto věcí máme ty technologie, které máme. To je díky té vědecké metodě, která připravila půdu pro to, aby jsme to tam měli. Já se tím nebudu úplně až tak zabývat, protože je to jenom vymrvání tak nějakých věcí, jenom abych tam podpořil to, že je to opravdu fakt popsaný, důmyslně ty věci. Asi kdo zná, z vás zná nějakého vědce, tak víte, že to jsou prostě lidi, kteří jsou striktní, pro ně je to jasný, pro ně, když se bavíte s ním v tom jeho poli, tak tam má jasno, tam neexistuje tady něco takového a on vám řekne, ale to prostě není, tak už se to vyvrátilo, pojďme se bavit o něčem, co dává smysl. Takže tady jsou vlastně potom jenom ty metody, já myslím, že to asi můžu úplně přeskočit, nevím, koho by to zajímalo, můžeme o tom promluvit potom později, jenom řeknu, že tři typy sbírání informací jsou experiment, pozorování a dotazování. To jenom dokazuje to, že se opravdu soustředíte na to, co je reálně na tom světě. Není to imaginárně nějaký ekonomický systém, který se nějakým způsobem chová někde a vy přemýšlíte a předvídáte, jak se asi bude chovat. Ale když se podíváte na to, že tamhle ta sopka má teď erupce, tak si to tam změříte. Řeknete si, jestli můžete využít prostě nějakou energii z toho a jakým způsobem zadáte to vědcům a ty vymyslí způsob, jak to z té sopky dostat. Na tom je založená technologie, vědecká metoda, je to všechno v jednom.
A tímhle způsobem my říkáme, chceme takhle, aby tohle za nás rozhodovalo. Když říkám tohle, myslím opravdu tenhle ten proces těch úkolů, které jsou jasně popsaný, aby to bylo blbůzdorý, když to řeknu. Například na jaderní elektrárně, tak tam jakýkoliv rozsvícení kontrolky, kterou má ten operátor před sebou, a bavím se o to, že máte pult opravdu veliký, tak cokoliv se tam rozsvítí, on vezme manuál, přečte si prostě přesně, co to znamená, co má udělat, co má zkontrolovat a jede krok po kroku tak, aby udělal přesně to. To ten člověk tam opravdu nemusí být, to všechno drží ty systémy. To, že jsou někde nějaký havárky, tak je to zase z toho, že prostě někdo zanedbal údržbu, někdo chtěl ušetřit. Třeba teď ve Francii měli nedávno úmyt na jaderný elektrárně, řekli první okruh, ale buďte v klidu, tam jsou jenom prostě servisní diesel generátory, tam se nic nestalo. No jo, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak ta jaderná elektrárna byla v provozu, to znamená, že primární okruh frčí a diesel agregáty servisní stojí. Oni jsou servisní, my tam jsou hlavy, tam prostě čekali, až se to všechno vypne a vy si tam vypláchnete vodou, pardon. Takže tolik k tomu asi, jakým způsobem se k nám chovají. Ty pánové tam nahoře a všechno tady. A my nechceme žádný přece úniky někde na jaderném okruhu, aby jsme tady dýchali zase nějaký urán a podobně. Nechceme mít nemocný děti, nechceme být nemocnými a chceme pěstovat potravu zase tak, jak bychom ji chtěli mít čistou, přece my nechceme plnou chemie, jak to máme dneska. To jsem malinko odbočil od té vědecké metody, ale já si myslím, že tohle je víc jakoby důležitý, co jsem vám chtěl říct, protože ta vědecká metoda, tam bych mohl pokračovat, nevím, kdo z vás čet někdy nějaký skripta na vysoké škole, třeba je to strašná nuda prostě. Takže tím vás nebudu úplně zatěžovat. Tady možná jenom teda ještě nakonec. Jenom tak graficky malinko, máte nějaký pozorování, tak paní Newton tomu spadlo na hlavu jablko, tak si řekl, sakra, proč mi spadlo to jablko? To byla ta jeho otázka tady, tak si řekl, co asi ještě tak padá okolo, tak si vytvořil nějakou hypotézu, že teda asi tady je nějaká síla, která možná něco dělá, že to tak jde. Řekl si, no tak když padá jabko, tak bude padat hruška, tak bude padat tamhle to, tak si to otestoval potom, vytvořil si test, pak si to otestoval, řekl ano, to funguje a řekl teorie, máme tady nějakou gravitaci. A vědci mu řekli, ty jsi ale blbej, když tady přece jako není žádná gravitace, o čem to mluvíš. A on za jablko, tak jeho hodil na zem a řekl, tak si to zkuste. Je to takhle, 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 takhle. A popsal ten jev, který my už dneska bereme úplně jako samozřejmost. Dřív to pro někoho byly čáry, když on to podal takovým způsobem. A ta vědecká metoda se samozřejmě vyvíjela, my jsme to už přehnali ad absurdum. To si z toho děláme jenom legraci, protože je to úžasný, jak je to fakt promyšlený, že vy jste schopný mít ty výsledky. A vidíme okolo sebe tu technologii, co máme, bioinženýrské umění, kam jsme pokročili, tak to je všechno díky té vědecké metodě a díky tomu, že ty lidi, kteří tohle dokázali a postavili, postupovali na základě téhle metody. Proto si myslíme, že už lidstvo ještě nic lepšího, než vědu nemyslel, na to, aby se řešily technické problémy lidstva. Tím bych to asi uzavřel, tu vědeckou metodu. Tady malinko pak jsem chtěl ještě k tomu městečku, ale tam si myslím, že to bylo vysvětlené hezky, tak jenom řeknu, že za tohle město pan Fresco dostal vlastně cenu v Unii spojených národů na summitu Novus za návrh tohoto městečka, protože je opravdu vymyšlený i po inženýrské stránce, není to jenom ten design, ale tam se jedná hlavně o ty inženýrské sítě pod tím a jak to město funguje, jak to všechno hraje spolu dohromady, to, jak to vypadá, už ve finále pak může být na každém tom národu, těch lidech, kteří kde budou. Tady má pan Fresco na Floridě takový výukový centrum, tam on několik desítek let působil, svolával tam lidi, pozvali tam, udělali přednášku, kafe a učili tuhle tu věc. My se chceme o něco podobného pokusit i v Plzni, případně potom, jestli kluci na Slovensku budou mít zájem, tak se do toho taky pustíme. Chceme těm lidem ukázat, že to jde už dneska, abyste mohli s těma zdrojema opravdu hospodařit inteligentně už doma, takže chystáme se na to, aby to nějakým způsobem bylo plně nezávislý na rozvodní soustavě, to znamená vlastní energii, vlastní vodu, vlastní potraviny a to je vlastně všechno, co vy potřebujete. A potom nějakou hornou půdu, potraviny se dají dělat i akvaponě nebo hydroponě, ale k tomu nějaká ta horná půda je taky vždycky fajn. Takže chceme tam založit komunitu lidí, kteří chtějí žít takhle jinak a chceme to dát jako informaci i těm ostatním. Až to postavíme, otestujeme, napíšeme prostě, my tomu říkáme bill of materiál, prostě kusovníček toho, co si ty lidi můžou postavit,
respektive nakoupit, jak to postavit, takže budou vědět, jak jim přijedeme pomoct lidi. Jo. Myslím si, že je to i cesta, jak se z tohoto systému vyvítnout, protože čím víc lidí bude svobodných, budou mít čas na to, co mají rádi a budeme spolu spolupracovat a podíváme se někam dál. Tahle vesnička, takhle koncipovaná je například v Holandsku, kde ty lidi už takhle žijou, v Belgii takhle ty lidi žijou. Připojil se k nám nedávno člověk, který se vrátil z Belgie, přivezl si manželku a dítě a říkal, že tam takovýhle komunitky lidí strašně frčí. Oni tam chtěli založit, ale nemají na to peníze, protože je to strašně drahý. Ty lidi tam žijou pospolu, mají tam, je to podobný koncept, jak i pan Fresco má, že ten, to centrum toho města je takový vlastně sociální zázemí, kdy vy se tam potkáváte s těmi lidmi, poznáte se s nimi, víte, že se máte rádi. Nemusíte být rádi každýho, ale chce to nějaký vzájemný respekt tak, aby to fungovalo. A to je ta cesta, to je ve finále i ta ekonomika zdrojů a tu ekonomiku zdrojů stejně budeme dělat my a my si musíme říct, že to chceme. A musíme pochopit, že to dává smysl a proč to tak je. Tady už má jenom obrázku, jak tam prostě v tom Holandsku si to představují, je to prostě takhle. V Belgii už to, tohle je vyloženě koncept, ta Regenwild, to je koncept vesničky, která už je na spadnutí, protože je to kompletně postavená ze země v Belgii. Už jsou takovýhle městečka dávno a troufám si říct, že toho bude víc a víc a určitě toho je víc a víc. Jenom pár slov ještě na závěr k tomu budoucímu rozvoji. Je to opravdu tahle ekonomika zdrojů, když nám pořeší ty naše základní potřeby, tak pak už jenom máte prostor na to, abyste dělali to, co vám říká vaše srdce. Kde máte vášeň, co vás baví, tak dostanete veškeré možné informace, které jsou dostupné, veškeré zdroje, které potřebujete k tomu, abyste to posunuli někam dál a můžete to dělat. Můžete to dělat, když chcete, když budete chtít jít děti někam na dovolenou, tak je prostě vezmete a vlakem přejedete oceán do podmořského města, kde jim ukážete žraloky a za týden jste zpátky a můžete se zase soustředit třeba na ten úkol, když se vám bude chtít. Takže ty možnosti jsou nekonečné. Já si myslím, že takhle by to asi klidně stačilo, bylo to původně plánované na hodinu, nevím, za kolik to mám, teda se omlouvám, ale myslím si, že tady ještě pár kolegů s dobrýma přednáškama, tak abych si to nedal celý pro sebe. Děkuji vám za pozornost. Když budete chtít, tak se mrkněte na náš Facebook TVP Support Česká republika. Jmenuje se to takhle trošičku blbě, protože jsme to přejmenovali, ale jsme The Venus Project Support Team, jsme dobrovolníci, kteří tohle všechno dělají při své práci. Já osobně jsem teda dal už výpověď, protože už se nedohodlám podílet na tom korporátním světě a chci něco budovat, chci vidět, že za mnou je nějaká práce, že to někam směřuje. Doporučuji to každému, vím, že to není jednoduchý. My neříkáme, že tenhle systém je to nejlepší, co může být, je to rozhodně lepší to, co máme a vy si musíte rozhodnout, v jakém světě chcete žít a podle toho se zachovat. Takže já vám děkuju.